Takže nacházíme se ve vsi Žulová a díváme se na pozůstatek hradu Friedberg. Do něhož byl vestavěn kostel. Kostel byl vestavěn v roce 1810 a v 60. letech 19. století byly zasypány sklepy a odstraněny i poslední zbytky hradních staveb, které ještě zůstaly. Naštěstí nezničili i tuto věž. Jinak hrad byl postaven na konci 13. století Wistenhuby, roku 1328 až 58 náležel Haugwitzům a v roce 1358 jej koupilo vratislavské biskupství a stal se sídlem biskupského purkrabství. Opět se díváme na věž. V druhé polovině 15. století dávali biskupové hrad do zástavy. V 16. století ho vlastnil biskup Martin Garstmann, který ho vykoupil a později byl potom ještě hrad upraven renesančně. V roce 1703 byl hrad změněn na pivovar a později jej biskup Hohenlohe daroval právě městu nebo někomu a byl zde vybudován tento kostel. My se díváme ještě na zbytky hradeb, které tamhle se nacházejí a na most, po němž vlastně jdeme, který je původně přes příkop, který se pod námi takto nalézá. A tady se díváme na ten most přes příkop. Zřejmě na pozůstatek místa, na němž stával hrad vodní, který chránil tvrz, a ještě někde v těchto místech bylo také tvrziště, hrádku z Korošice, který pochází ze 13. století. V současné době je to takto v zahradě. Jako lokalizaci jsme tady dostali, že by to mělo být u komína, které je tamhle, že se tím nějaký fanda tady kdysi zabýval a tady to vydedukoval. Takže díváme se do příkopu zříceniny hradu Rychleby. Písemné zprávy o hradě zcela chybějí. Postaven byl pravděpodobně koncem 14. století. K ochraně cesty procházející račím údolím ze Slezska do Klacka, pravděpodobně vratislavskými biskupy. Zanikl asi v druhé polovině 15. století. My se teďka půjdeme podívat na jeho vrcholek. Na přelomu 19. a 20. století byly některé části hradu odkryty, vykopány ze země a některé byly romanticky dostavěny. Hrad patřil bergfritovému typu, dochovala se zde brána, vstupní cesta procházela potom úzkým parkánem, byla zde okrouhlá věž. Tu se podíváme potom, tady se zřejmě díváme na nějaké hradby. Okrouhlá věž měla průměr 10 metrů a sílu zdiva 4 metry. To teďka zjistíme. Tady vidíme jako vlastně nějaké topeniště zřejmě. Zde se díváme na nějakou schodišťovou věž, která zřejmě může být dostavěna v novodobě, protože nás vede takto nahoru na vyhlídku. Je to věž, která stávala nad račím údolím. A zachovaly se z ní jen zbytky a právě ta další část potom je romanticky dostavěna. To vidíme tady. Támhle se díváme na tu velkou věž, která hrad řadí k bergfritovému typu. Na to se půjdeme podívat teď. Tady vidíme pozůstatky paláce zřejmě, je to celé takto zarostlé, ale je zde patrný tvar místností. Na onu velkou bergfritovou věž se dá také takto vystoupit, až do jejich útrop. Vidíme, že my se vlastně nacházíme na zdivu, tak to bylo široké zdivo, tamhle vidím ještě nějaké okenní ostění. A vlastní vnitřek věže byl tato část.
Pod námi se tady v tom zarostlém prostoru nalézá palác. A těmito pohledy se s hradem budeme loučit. Opustíme ho, půjdeme směrem dolů. Podívat se, jestli bychom náhodou nenašli ještě takzvaný pustý zámek, strážní hrad. Takže nacházíme se asi kilometr od hradu Rychleby a teďka to, co se díváme tady na to, tak to je příkop, který obepíná vrcholek, na něm stojím já. Tady vidíme, že příkop je přeťat nějakou šíjí, která zřejmě mohla sloužit jako dříve most. A my se nacházíme na vrcholku takzvaného pustého zámku, který zřejmě sloužil jako strážní hrádek hradu Rychleby. Vidíme tady na vrcholu terénní nerovnosti a potom se na něj podíváme ještě úplně ze spoda, kdy krásně uvidíme celý vrcholek, celý ten kopeček, na němž se hrad nacházel. Takže tady vidíme ten překlenutý příkop, dál příkop za touto jakoby cestou pokračuje dál a tady nad náma je vrcholek, na němž se nalézal hrad. Takže ještě tady z míst, kde se mohlo nalézat předhradí, tamhle vidíme už serísů. Takže se díváme na monumentální zámek, původně tvrz. Monumentální zámek, původně tvrz, to znamená, že přestavby potom na zámecký, na zámecké stavby tolik nesetřeje ráz tvrze a monumentálnosti této stavby. Jedná se o takzvanou tvrz Javorník. Takže ve 13. století byla připomínána ves Javorník a o něco později zde vznikl stejnojmenný hrad. Zájem o toto panstvo byl veliký, neboť v okolí se těžilo stříbro. Ze husitských válek byl dobyt a okolí popleněno. Pak ho nechala vratislavská kapitula pobořit pro nedostatek prostředků a jeho znovuzrození bylo vlastně... O něj se zasloužil biskup Jan Rot a Jan Turzo. Takže jak jsme si četli, to znovuzrození proběhlo v 16. století a potom vlastně za švédských válek to hrad přežil veškeré plenění bez úhony. Já myslím, že jo. Takže bohužel jsme se nedostali ani na nádvoří, protože bychom si museli koupit vstupenku a potom čekat na prohlídku, což my si nemůžeme dovolit z časových důvodů. Tady se díváme na tvrz ze spoda z města, tak to monumentálně stojí na kopci nad městem. Takže tady ještě po cestě z Javorníku na nějakou Travnou, což jsou v podstatě hranice do Polska, jsme narazili na takovouto nějakou stavbu. Zřejmě se jedná o nějakou tavící pec, která sloužila tady k tavení stříbra, jež se nacházelo v okolí Javorníka. Vidíme tady odsaď taky vlastně vstup takovej. Takže teďka se nalézám úplně na státní hranici. Přímo tady probíhá státní hranice a my se díváme do místa, které se jmenovalo Travná. Je tady teďka takováto skládka. Jednalo se zřejmě o nějaký strážní hrádek na hranicích Českého království. Vidíme tady takto terénní nerovnosti, na nich se dá rozpoznat, že zde stávaly nějaké stavby, dokonce zde i kamení, tamhle zarostlé v jehlič, teda v píchácích. Takže nacházíme se na prvním polském hradě, který se jmenuje Karpeň. Můžeme si o něm přečíst, že byl vybudován na vlastně nějakém hradišti, které pochází z 6. až 11. století. Jako zděný byl hrad vybudován ve století 13. až 14. První pán byl nějaký Tomáš Gluboš, starší z rodu českých pánů. A potom ve 14. a 15. století se o hrad střídalo hrabata z panství Karpenského. Roku 1428 hrad dobyli husiti. Na ochranu solné stezky, která tady tudy vedla, tady těma horama vlastně. Teďka se nacházíme na obrané věži.
Kvůli Hynku Krušinovi, který zde potom sídlil a vlastně byl zbojníkem, byl hrad rozbořen. My se teď díváme do hlavní hradní věže, která navazovala na hradní palác, ten je tady. V hradní věži byla také mučírna nebo vězení. Tady to, na co se teďka díváme dolů, tak to předpokládám, že je prádelna a lázně. Támhle v rohu, tam by měl být vinný sklep někde. A támhle naproti byly spíš jírny. Tady v prostředku samozřejmě se nacházelo potom hradní nádvoří, které palác obepínal. Támhle dál jsou potom hradby a opět nádvoří a vzadu úplně konírny. Tak teďka jsme sešli, díváme se vlastně do paláce, opět přecházíme přes jeho stavby, tady byly ty lázně a prádelna, tady vidíme zdivo věže, které na ní potom navazovalo. Bohužel hrad je dost zarostlý, takže víc vidět už asi nebude. Tady potom všude vidíme zbytky zdí, které teď půjdeme. Vidíme tady dokonce na kraji zabudované kameny, co i píšou tady v místním obrázkovém průvodci hradem. Takže tady vlastně místo hrade potom jejich funkci plnily kameny. Tady na nádvoří potom vlastního hradu vidíme nádhernou kamennou lavici, která se sem prostě nějakým způsobem dostala. A takto tímto pohledem se budeme s hradem loučit. Tamhle vidíme jeho plánek, popis historie a hradní věž.